Zkusím si tuhle hru ještě zahrát. Už je sice skoro, za hodinu bude půlnoc, ale prostě musím. Pořád jsem na to myslel, že si to musím dát, musím. A skončilo to tak, že to jdu hrát. Wow. Zkusil jsem trošku jinou verzi hry. A uvidím, jestli to bude dělat stejný bugy. Že mi to bude se zabíjet tam, kde nemá a podobně. A že mě to bude srážet do propasti. Snad ne. Tak já se takhle hezky dostanu teďka do posledního levelu. Já zase nemůžu si tady vykecávat. Tohle taky už není stream, ale není ta kulička nějaká jiná. Co střílím? Nějaká texturovaná, to dřív nebylo, ne? No, zdá se mi, že je já. No, nevadí. Doufám, že to toho nebude víc jinýho. To pořádně rozbourám. No, tohle bude jenom takový klidový stream, protože nemůžu hrát celý den, to je škoda. Kdybych se pak někam i dostal, když za ten první stream jsem se dostal do poloviny. Děcí. Takže to bylo dobrý. Tady to dělá špatný zvuk, mám takový dojem. Tohle je zvuk, že když umřu, ne? Já se budu se podívat na ten první stream, pak na tenhle a porovnat to, co je jinak. Protože mám takový dojem, že jsou tady nějaký změny. Ale tady je power up. To asi vemu. Jinak, tahle ta verze, samozřejmě oni všechny verze snad mají různý trainéry, že si můžete navolit nekonečnou životu a podobně. Tak jsem si tam všude navolil, že nechci nic. A že chci startovat od prvního levelu. I ta grafika tady těch sloupů je jiná, mám takový dojem. Ne, teď jsem si to nevyměřoval a prostě jsem skočil. No to jsem z toho blázen. Tady jak je nasvícený zleva ten sloup, tak mi přijde, že je nějaký jiný než byl. To nemělo navádění, jak to? No to jsem opravdu zvědavej. A tenhle zvuk. No nevím teda. Docela mě to mate teda. Ale teď jsem šel pospátku. A la Jackson. Pořád nevím, jak se to dělá. No to jsem fakt zvědavej, jestli tyhle změny, co tady vidím, se mi zdají. Jestli se mi zdají, tak už opravdu nevím, co je realita. A jiná paleta se mi úplně zdá, já nevím, divný je to. Je to zvláštní. Zabíjet ho nebudu, protože už vím, že nedává ani bod. Ale mohl jsem ho vlastně zkusit zabít. Třeba by náhodou tady v té verzi nějaký body dával. No, tak to příště ho zabiju. Protože samozřejmě, že to nedohraju, to je jasný. Ale tam je. Tak. Jak by mohlo něco být? A naše známá hruška, kterou nevíme, co dělá. Já jsem si to ještě negooglil. Jenže to se těžko tady o těch hrách něco googlí, když to je starý, nikdo to nezná pořádně, nikdo o tom pořádně nenapíše, a nebo nevím kde. A nebo to hraju v nějakým jiným okně, v menším, větším, rovná se, nevím. Přijde mi to nějaký jiný. Prostě záhada. A taky jsem si zapnul v tom emulátoru agresivní mod. Takže jedno jádro procesoru jede úplně na maximum skoro. Ale když ho vypnu a hraju normálně s vypnutým agresivním modem na procesoru, tak to zase jede skoro, že to vůbec nic nežere. Zajímavý. Hele, sebere mi to? No tak tohle je nějaký divný. Vždycky mi ta krysa brala tu střelbu. A teďka se nechá zabít. To je nějaký podezřelý. Hele, já musím jít teďka tudy a už musím spěchat, už se tady nějak opožďuju. Tady jsem chtěl jít horem, no. Já mám 60 sekund. A možná to tady ještě zvládnu. Nějaký bonus. Tak kdyby šli teďka zabíjet krysy. Jestli to není podvod.
Mám takový dojem, že ty krysy se nemají zabíjet. A nebo možná jenom někdy nejdou zabít. Těžko říct. Jo, tady bych normálně slez. Teoreticky teď, když to hraju poprvý od minule, tak by mi to mělo jít nejlíp. Protože jsem to chvíli nehrál, takže úplně přesně nevím, co se kde děje, takže jsem pozornější. Ježíš. Ty střely hodně pomáhají, jako když jsou naváděcí. Tady bude osa? Nebude. Proti opatrně, dobrý. A tady bude hejno, dobrý. Stačily dvě střely, ono to bere po dvou klidně. A tady mě to praští do hlavy? Ne. A tady mě to, myslím, taky ještě nezabíjelo. To bylo až dál. Pořádný nářez. Heje. Dostávám body aspoň za to, že zabijím. Teď se na to podívám. Jo, dostanu. Tak aspoň za tohle, no. Když za bose ne. Tady bude boss vlastně. Hele. Chvíli to nesla a pak cípla. To bylo těsný, to bylo těsný. To musí mít prostě jinou paletu. To mi neříkejte, že se mi tohle zdá jenom, že je to jiný. Tak já ho tady umlátím, ale teď musím zdrhnout. On mě tady zabil. Tak pojď. Pojď. Teďka zase vyleze. Já to vím. Minule jsem se nachytal. Stálo mě to život. No ale body mi to stejně nedalo. Aspoň to tady vyžeru úplně všechno. Tak. V tomhle se to nezměnilo teda. A nebo mám nějaký... Já jsem si tam totiž nešteloval nějak... Vůbec nějak obraz. Jestli tady nemám nějak hodou nějaký divný rozlišení. To já nesmím hrát v jiném rozlišení, než v poměru stran, než to je originálně. To je zákon. Hruška. Něco jsem udělal. Asi jsem tu hrušku sežral. Mám dojem, že to udělalo nějaký speciální zvuk. Ale nevím, co se změnilo. Tak příště zase zkusím zmáčknout mezerník, až budu mít zase hrušku. A můj skok. Paráda. Jak dohraju, tak ještě zkontroluji možná to rozlišení. Když jako od voka se mi to zdá v pohodě. Neblbnout, přemýšlet a pomalu postupovat dál. Hele, život. Tak, ještě jsem je hezky posnímal. No, je tam bezbraná. No i když, možná je to on, bezbraný. Co to je vůbec? Jako bezbraný slimák. Hele, tam je bonus. Sice mám 60 sekund, takže bych se neměl moc zdržovat. Sakra, jsem to minul. To je škoda, mohl jsem mít 4 ještě diamantíky navíc. O, tak to je dobrý. To jsem udělal dobře. Já jsem to mohl vzít tady tou dírou. Ježiši, já tady, co tady dělám? Rychle musím už teďka. Už jsem tady hrozně zameškal. No a tady jsou zrovna tyhle ty nezabitelný. Doufám, že už je tady konec. Hele, zase mě to praštilo do hlavy. Tak opravený to není. Takže až budu skákat tam, kde je pode mnou nic, tak musím z druhého schodu. To už víme. Schválně, jestli tam bude taky ten bug. Že mě to rovnou nasadí na ten vejtah. Ono to zaměřovalo toho dole a místo, aby to zaměřovalo tu osu. No, protože je tady budík. Ale já jsem použil tu hrušku, nebo co to bylo. A mě to vrátilo až k budíku. Ne, tady musím na nohu sem a teď takhle nějak. Ne!
to byla škoda, víc jsem posel. To je blbej skok tady to. No, a co teďka budu dělat, když jsem tady bez ničeho, tady jsem mu vlasy aspoň. Tohle je tak blbej skok. Dám si palec přes. To je prostě blbej skok tohleto, to ne. To je první velký zádrhel tohleto. Poletí osa, vemu si vlasy, to už známe. Ale to bych se tam musel trefit. Tak. Ježišmarja. Tak a už jsem tady zase. Dobrý. Žiju. Jsem zatím. Teď už bych nemusel snad umřít, ne? Tohle zašlápnu. Jo, tady je ten druhý úsek, že jo, nahoře. By mě to zabilo, dole, kdybych neskákal, tak by mě to nezabilo. Ta osa, protože byla dost vysoko. Tak, tady půjde další, nepůjde. Aha, sakra, kde to bylo s tím skokem? Mně to přijde, že to bylo někde už asi jsem zatím dávno. Jsem ve 12. Může by to bylo ještě až potom. Nemám ani střílení. Tady musím pomalinku, tak, dobrý. Tohle si vemu, už jsem se viděl bouchnutý v hlavu a v bodácích. Ale tenhle nejde zabít, ale mám takový dojem. Trefit jde, ale zabít nejde. Já jsem měl jít spodem. Ježíš, to byla zase chyba. No dobrý. Tady nesmím zastavit. V konce to má i trochu toleranci. Krysa, jo. Aspoň tady jdou zabíjet ty krysy, sakra. Uf. Tři tady byli za sebou parchanti, nepřátelé. A je. Tak tohle, tenhle asi zabít nejde. Ale i kdyby šel, tak by mě tady zabil. Rychle, dobrý. On je jednoduchý. Taky bych ho chtěl zabít, jenže tam bylo propadliště, takže jsem ho zabít nemohl. Abych musel furt vždycky dolů, nahoru, když vyskočí, abych se mu vyhnul. No, navádičky. Tak tady, tady skok do dalšího levelu, ne, to až dál. Jo, tohle je lehký, to nemusím vyměřovat vlastně. Tak. Tady nad tím, já vím, že ta kostička, co mě teleportuje až do dalšího o 10 levelů nebo o 5, je až jinde, ale taky to chci zkoušet tady. Bylo to tady nad tím černým zábradlím právě. Mám 50 sekund, no trošku si to tady požeru. Ale budu mít život za diamanty. A to stejně jsme mlátit do hlavy, já to zničím a je to. A teď. Ano, 8 životů. Tu abych měl 10 životů. Nemám těch životů nějak moc. Nedali mi tam ty nesmrtelnosti nějaký život navíc náhodou, do začátku. To by se mi nelíbilo. To bych hrál s cheatama, to co? Vůbec. Nemyslitelný, ale nedostal jsem z té jedné kostičky víc těch diamantů než jeden. 11 sekund. Já chcípnu. 6, 4, 3, 2. Ten čas je zlej. Já jdu od začátku, jo. Cože? To nemyslí vážně, tady někdo zapomněl udělat checkpoint. A nebo se mi to jenom zdá a není to začátek, to asi nebude snad. Vidím, já chvíli ještě takhle půjdu, třeba si vzpomenu. A co tady mám dělat? No ještě dva, pojďte, já musím rošlápnout. No asi to byl začátek. Tam ty slimáci z toho padají, když jsou skoro za obrazem. Ne, tady je takový blbý úsek. Bych měl vlasy, jak bych to mohl oddělat ten strop. Bylo by to v pohodě. Já to přežil a já chcíp. No hele, teďka checkpoint tady je. Tak. Už si to asi řeklo. Takhle ne. Takhle by to nešlo.
když ta hra dělá divné věci. Tady chodili dva předtím, teď je tady jeden, tak mě to vyděsilo. Tady je bonus. Ani o tom nevím. Tenhle ten úsek. A teď se mi to povede na poprvé, když mám dost času. Předtím jsem měl asi taky dost času, ale skákal jsem tady tak dlouho, až už jsem dost času neměl. Jsem zapomněl na ty vosy a tak jsem se lek, že jsem málem skočil zpátky dobrovolně do díry. Pryč z tohohle levelu. Jo, tak teď jsem ve fialovém. Ty radši děj, tebe nechám. Nic jiného s tebou ani dělat nemůžu. Ještě jeden stupínek, tak. To bude krásně bezpečný. Tady se podívám, jestli nejsou vlasy. Nejsou. Dál to zkoumat nebudu, nebo mi zase dojde čas. Tak, ty spadni. Tak. Tak bude něco? Bude. Takhle, když nemám ty střely, tak nejenom, že je to nebezpečný, ale ještě to zdržuje. Musím čekat, až oni někam dojdou. Buď někam spadnou, nebo je můžu konečně zašlápnout. Rychle. Teď jsem zase málo skočil, už jsem se viděl, že nabourám do zdi a spadnu dolů. Já bych ale jako potřeboval trošku to střílení. Tohle se mi nelíbí, tady totiž záleží na tom, jak posunu obraz. A když ho posunu blbě, tak ty housenky tam budou chodit tak. Jo, ty tady chodí třeba spolu teďka, že jsem to posunul dobře. A když to posunu blbě, tak choděj tak, jak se mi to vůbec ale nelíbí. Krysa. Ale já ji zašlápnu, tady budou určitě vlasy. Tak ona je rychlá. Tak, tady? No jo. Tady už nebude nic. Jasný. Ten čas ubejvá opravdu, ale zle. Co tady, nebude tady bonus? Nebude. Ale dole je bonus. Ale jdu dolů. Nevím, jestli to byl dobrý nápad. Málo času. Nebudu všechno sbírat. Rychle jdu. K tomu tam byly nějaký propadávací věci, to se mi vůbec nelíbí. Oni tam zůstali? Kdybych si to vyžral, tak už bych se dál nedostal. To propadávání. Ale tady... Ale on tam ten level vůbec nebyl. Jak jsem měl skákat od druhého skoku, od druhého schodu. Prapodivný. Neubralo mi to čas, jak mi spadl na hlavu kámen. Viděl jsem, že se tam něco protočilo u toho času. Pryč, tady jsem měl vlastně běžet rovnou dolem a nečekat. Tady půjde horem, já to vím. V prostředku je to bezpečný. Rychle to proskákat, dobrý. Ne. Ježišmarja, uf. Tady bude se Drákula. Už jsem to teďka nestihl, takže teďka až bude mít výpad. Jdu. Jsem šel moc rychle už skoro. Tak. Parádička. 17. level na poprvý. Potom se musím podívat, až to zapnu znova. S kolika životama začínám. Tady nebude ten teleport. Ten teleport je někde nad dírou, že? Ono mě to odrazilo a jsem padal do díry. Už jsem si myslel, že jsem mrtvej. A najednou... jsem šel do dalšího levelu. Třeba kdybych do něj střílel dost dlouho, kdybych do něj nestřílel, když je nesmrtelný, by do něj šli i na vádičky, kdyby šel přece zabít po hodně ranách. Tak bych to přežil. Teď už ho sem radši nedali, když viděli, co s tím vyvádím. Ježišmarja. To bezpečnější. Takhle skočit radši dolů a pak teprve na ten sud, než se tam trefovat rovnou. Tady něco poleze, nepoleze. Krysa. Co se tady zkouší? Jde až do domečku. Ona to asi není krysa, on je to nějaký rak nebo něco. Má to nějaký klepeta, se mi zdá. Tady musí být vlasy. Nic.
Tak kde je sakra ten port? Mám dojem, že jsem někde, kde jsem nikdy nebyl. Uf, ještě že nešel jsem. No tady jsem rozhodně nebyl. Tuhle vodu bych si pamatoval. Tam ten teleport nebyl. To vůbec nevím. Já jsem se smek a neskočilo mi to. 18. level. Už mi životy teda pomalinku, ale jistě klesají. Ale mě vystřeluje oko. Když jdu dopředu. Doleva ne, ale doprava jo. Teď. A nesmím tady blbnout, mám to na čas. A rychle pryč. Tak, 19. Ještě 13 a budu tam, kde jsem byl. Nejdál. Tak to jsem mohl jít horem, tam jich měl 3 diamanty, tady jsem měl jenom jeden a už jsem se nechtěl vracet. A je. Tady budou vlasy, ale ty mi ujedou, to je jasný. Já jsem se o to spálil. Víc jsem byl ještě dost daleko. Tak teď jdu horem, tak teď jsem si nevzal nic, no. Tak to se nedá věřit tomu ohni, že je takhle na kraji. On je možná v prostředku, jenom to není vidět, jak tohle mám asi přeskočit. To je mu odsaď. O, to jsem to vzal, ale opravdu dobře. Až bych řekl, že profesionálně. A teďka jsem úplně amatérský chcípů. Teďka musím skočit jenom míň, ale zas trošku víc. Koukám, že ten teleport mi předtím pomohl hodně teda. Tak to já ani nedojedu tady ten level. Ten oheněk nakřivo a přitom kolize v prostředku. Poslední život. Zkusím skočit úplně na max. Tak to jsem mohl skočit úplně na max. Nemusím se tady blbnout a ztrácet život zbytečně. I to šlo takhle krásně přeskočit. Když nevymýšlím nějaký taktiky, tak je to úplně v pohodě. Co? Už mě to zase chtělo srazit do propasti. Jo, hele, tady je bonus. Ale až polezu nahoru, tak musím dát bacha. Tam už není cesty zpět. No, nevím, jestli byl dobrý nápad tohleto. To bude možná moje smrt. Doleva nebo doprava? Dobrý. Tak, vrták. Pust mě dolů. Já chci aspoň vlasy. Tadle se mi nelíbí. Tadle postava. Je, to vypadá zlé. Životu nula. Jsem ve 20. Jsem vůbec nebyl minule. A už tady taky nejsem. Tak, dám si to ještě jednou. Kolik mám životu schválně? Do startu. 3. Tak to je asi normální. Takže jsem měl 8. Ale to oko, jak mi vystřeluje, to je divný. To se taky nedělo, ne? Minule. Vystřeluje mi oko i teď. Já jsem měl totiž předtím asi... Teď mi nevystřeluje, když mám vlasy. Totiž víckrát vlasy. S vlasama je to všechno lepší. Tak a teď budu dávat pozor, kde byl ten druhý schod. Byl tam vrták vpravo dolů. A vlevo byly schody nahoru a musel jsem skákat z toho druhého. Protože když jsem to neudělal, tak mě to praštilo do hlavy uprostřed skoku a spadl jsem do díry. Ale teď se mi zdá, že jsem tam vůbec tenhle ten level neměl. Tak, no a když ten level do zdi a nemůže ven, tak ho tam nechám. Co? Trzej. To líbí. Tady bude osa. A rychle pryč. Možná bych se měl zaměřit víc na ty diamanty. Můžu bych mít za celou hru třeba tak 2-3 životy. Podle toho, jak budu umírat. No.
Teď jsem ztratil střelu, ale ona se... Buď jsem ji zase sebral, nebo zmizela. Po čase. Ne, nebudu radši tady nic vybírat, pak mi dojde čas. Pojedu úplně normálně. Bomba, to nechci. Uf, jen tak tak. Tady mu to všechno probourám, hezky jsem ho tam pohřbil. Tohle není ono, tady není vrták a jsou tady moc velký schody, to není ono. Tak to jsem teda fakt zvědavý. Celkem pohodička zatím, i když tady ty podzemí jsou obecně těžší, protože jsou tady hrozně stísněný prostory než venku. Vlezu jen. A tady je volno, můžu si tady skákat, jak chci. Nepraštím se do hlavy. No ale budu mít život, čtvrtý život. Už jedu moc nebezpečně. Hele, tak teďka jsem sebral hrušku. Zmáčknu hrušku mezerník. Ne, nic to prostě nedělá. Co? Teď jsem měl buď vidiny, anebo jsem ho trefil a on ještě chvíli šel. No, tady to taky není. Tady taky není. Jo, praštilo mě to do hlavy. Ale tady je dole přece tady to. Ta podlážka. Tady by mě to nezabilo. Tam mě to zabíjelo. Asi čtyřikrát mě to zabilo. Přece. Než jsem to přeskočil. Tak to taky nebylo. Bude ještě jinde. Ne, tady chci nahoru. Tak. Klídeček. Tak a teďka už budu skákat dolů. Ale zase protože jsem minule tudy nešel, tak jsem tady nabral víc diamantů a možná proto jsem měl tolik životů. Mě baví se střelovat ty osy. Tamhle je power up, tam nejdu, to je moc nebezpečný. Tyhle ty plošinky, co pode mnou ubejvají, oni vypadají tak jako, že to ubejvá pomalu, ale ona to ubejvá docela rychle, když na tom furt stojím. Když na tom skáču, tak to jenom tak ubíde jednou za čas. Co se dotknu, tak to je v pohodě. A jak to přejdu, tak to je hned pryč. No, tady zase není, tady není ani vrták. Ale 84 diamantů, já už budu mít zase další život. Nebo tady potkám smrt. Což je docela pravděpodobný. Zatím dobrý. Jak to nechá vždycky jednu tu kostičku v prostředku. Už jsem si chtěl libovat, jak je to paráda, že tady jdou zabíjet ty krysy. Já to zalomím dolů. No, co s ní teď? Ale radši vemu ze spoda. No teď, když chci, tak nepadám. Moc mi to nepomohlo, ale dobrý. Radši jdu dál. No, tohle jenom přeskočím. No, takže jsem ten život, já jsem ztratil 80 diamantů. Ach jo. Nevadí. Já to vlastně nepotřebuju, ty power-upy. No, jsem tady úplně v klidu. Tady je bonus. Tak se do něj podívám. Tam musí pár těch diamantíků, abych zase nabral tu ztrátu a tady už bych byl napřed, že už bych nabíral na další život. Tady budou vlasy, já to vím. Tady bude šutr? Ne. Ježišmarja,
Taková jedna díra uprostřed a to člověka vyděsí. Honí, housenko. Můj skok? Ano. Já jsem šel docela od kraje, ono to dají od úplně od krajíčku, tak to je dobrý. A tady to bude. Nebo že by ne. Tady to taky nebude, ten skok. Možná to bylo tady teda. Tady se dalo skočit z druhého schodu. To byl devátý teda, devátý level, to by tak odpovídalo. Asi jo. Hlavní je, že mě to nepraštilo do hlavy. Abych se zabil o ty vodáky tam dole. Nemůžu všechno vyžírat. Není čas. Já nemám naláděčky, vosy si tam veselé lítaj. Ale sem bych mohl zajít. Mám takový dojem, že ono to není podle toho, tyhle ty bonusové levely, podle toho kam skočím, ale podle toho, kolikátej ten bonus vyžeru. No tak. Kdybych ho nevyžral, ty tady jsou ty propadávací plošinky, tak kdybych ho nevyžral, tak příště by tam byly taky. A kdybych minul další tři a sebral až čtvrtý, tak by tam furt byly tyhle ty plošinky. Dokud je prostě nevyžeru. Teď mě to praštilo do hlavy stejně jako minule. Ale tady mi to nevadí. Potřebuji naváděčky. Ty dostanu tady, nebo už je mám? Nemám. No tohle nejsou naváděčky. Až teďka, až budu sbírat další power up. A další sbírat nebudu, protože teďka zařvu. Proč já mám vždycky pravdu? Já ji netrefil. No, aspoň ty vlasy, než už nic jinýho. Zase tenhle ten skok, to mi dává zatím nejvíc zabrat. Růza. Ne. Dobrý. Když tady to bylo bezpečný zase. Tady ty dvě osy mě vždycky tak zmatou. To mě je v pohodě, tady jenom jedna tohle ta krysa. A zase podzimí. Tady ten malý speciální skok. Aby mi neuklouzla noha, tady jsem měl skákat dřív. Ne, to je škoda. No, co teďka tady můžu dělat? Musím spodem. Horem bych to nedal. To jsem skočil asi moc brzo, ne, dobrý. Tak, ale tak mě to vyděsilo, že jsem se musel zastavit. Tady budou ty tři. Tohle tam nechám. A už je tady konec, hurá. Ale to je drak. Už mám 50 zase diamantů, to je dobrý. Já se asi tentokrát nepřekonám, asi se nedostanu dál. Jsem ve 13, ještě 20 levelů, bych se překonal. To s tímhle stylem hraní nepůjde teda. A jak říkám, minule mi to šlo líp. Protože samozřejmě, když to člověk hraje poprvé nebo po delší pauze, tak mu to vždycky většinou jde líp. Tohle je ten důkaz. Ježišmarja, zabít a rychle jít. To je, jak se člověk trochu přizostaví. Já se musím. Budem žrát, za to budou životy. No, už jsem myslel, že propadnu dolů, tak jsem se ani nesnažil skákat nahoru. Ale mohl jsem se snažit. 96 diamantů. Chci život. Dejte mi ho. No, tak jsem zase udělal blbě. Ale dobrý. Já jsem si nechat spadnout kámen na hlavu, vyskočit nad to a jít rovnou ze zhora. Než abych to obskakoval. Já jsem nevzal ani dva diamanty, abych měl život. To jsem měl se vrátit ještě.
No, to je tady chcípnu a ztratím 98 diamantů. Ne, tady už to bude dobrý. Diamantíky, pojďte ke mně. Tady ze třetího, tak. Jo, je to tam. Mám dokonce vlasy. A taky jsem chtěl vyzkoušet to, když mi spadne na hlavu shooter, jestli mi to odčítá ten čas. Mám takový dojem, že jsem tam něco takového zahlít. Střely nemám. Já radši nebudu bourat tu stěnu nade mnou. Můžu mi spadnout na hlavu a měl bych tam další průšvih. Sakra, jsem si tady vykopal díru. Ale dobrý. No jenom malinká. Tenhle bude v pohodě a tady už by měl být cíl. A já jsem tam málem spadnul. Uf, pryč. Rychle ven. Konečně venku. A tady jsou zase tyhle ty nesmrtelný housenky. Se mi moc nelíbějí teda. Power up? Nic jo. Já chci, ale... Kam jde? Co dělá? To nemá. Tak, tady to obskočím. Tak, já chci port do dalších levelů. Na mě zkouší, že... Ale kde to mohlo být? Tady to možná mohlo být. Kdybych takhle skočil. Ne. Ale tady je se bonus dole, tak to je slovem. Tak. Jsem vzal rychle. Ale už nemám moc času. To mám asi taky ještě rychlejš. Já to moc rychle neberu. Ježiši Maria, co tady dělám? Já chcípnu. Kdo chce bonusy, ten 20 sekund jsem tady ztratil. Teď musím rychle. Teď mě to praštilo do hlavy. No, zvládl jsem to. Uf, ty nervy. Tady byl šutr, mohl jsem vyzkoušet to odčítání času. No, kdyby tady šel někdo proti mě, tak nemám šanci. A, tady naberu čas, teďka se mi to povedlo. Už jsem viděl, že jsem moc blízko, že jsem to přehnal. Zas mi vystřeluje oko. To určitě minule nedělalo. To bych si všimnul. To nebylo dobrý. To už jsem viděl zase, že mi ukouzne noha. Jak takhle rychle člověk spadne na nějakou plošinku, tak jenom tam strčí nohu a pak mu ukouzne a je to. Musím jít normálně takhle nahoru a neblbnout tady. Tak to už jsem se viděl zase mrtvej. Naštěstí jsem to nějakým zázrakem přežil. Tak. Výpad. Sedmnáctka. Kolik mám životů? 3? No, to teda není moc. Tady prostě ten teleport není. Já nevím, kde jsem ho minule viděl. Čiže to mám náhradný na videu, takže si na to můžu... Tady to byla, myslel, že jsem padal do díry. A ona tam žádná díra není, já jsem padal do nepřítele. Aha. No, takže aspoň takhle. A nebo to byl jiný tenhle. Kdo ví? Já mám dojem, že tady jsem byl. Šlo mi to těžký a nakonec jsem to... Jo, tady jsem byl, tohle jenom zmizelo. Ani to neudělalo efekt, ani power-up z toho nevypad. No, máme toho dole nezabiju. To musím až sem. Ty spadni. Tak, tohle by mělo být jednoduchý. Tohle by mělo být horší. Ne. Někdy pomalu mám jít, někdy rychle. Uf. Tady to už by mělo být v pohodě. U tohohle jsem snad ještě nikdy neumřel, ne? No, dobrý. 21. Už se blížím k mýmu rekordu. Ještě teda zdaleka ne, ale... Už je to veselější. Ty spadni tamhle do bonusu. Tak, já tam jdu za tebou. No ale tenhle první... Jednoduché dává hodně diamantů.
68, 69, 85 diamantů. To je fajn. No, tohle bude horší. Ale jo, na podruhý. Ale konečně mám střely po dlouhý době, tak si hned použiju. Dobrý. Sice jsem měl střely, ale musel jsem použít nohu. Ohně. Jednobarevný oheň a málem se spotím úplně u toho. A teď jsem si nestihl všimnout, jestli mi to sakra žere ten čas nebo ne. To budu muset někde na začátku, kde vím, že ten šutr je, a být na to připravený. No, to už by mohl být někde konec, ne? Už mi skoro dochází jako čas dost. 4 životy. O, já jsem to sežral všechno. Ježišmarja. Takový nebezpečný věci mi sem dávají. Zabiju, ať mám body. Podívám se, jestli tady bonus není. To jsem, myslím, dělal i minule. Myslím, předminule. Jak jsem tady byl jednou, jedinkrát v životě. Já tam vlezu a dobrovolně skočím dolů. Ach jo, co já to tady vyvádím. Se můžu mlátit do hlavy, jak chci. Nic mi to nepomůže. By to neměl být žádný problém tohle přeskákat. Tady to je trošku větší skok. No, jako úplně jednoduchý to nebylo. Takový uličky. Ježišmarja. Stejně jsem se praštil do hlavy, takže i kdyby tam nebyl, tak zajedu dolů. Fuj, to jsem se lek. Takhle na kraji mě objevit. No, nejdu horem, tady stejně umřu, takže dva životy už, ale. Já malinkým skokem jsem se sem dostal úplně bezpečně. Občas je dobrý to používat, ten malý skok. Musím načasovat nějak. Či jede dolů, ne. Nevím, jak jsem to udělal, ale dobrý. Nemusím vlasy, aha, už vypadám dobře. Dva životy, to mi dává zabrat. Tam nevylezu. Šutr. Tady bude ještě druhý šutr, já to risknu. Ježišmarja, ono mi to fakt ubírá čas. Tady jsem umřel. Ale to je 23. level. Mám dojem, že tady jsem minule umřel. Tady v tom levelu. Přesně takhle. Takže já tam skočím, spadnu dolů, ale nesmím už jít doprava. Jsem trochu blíž, ještě blíž. Tak jak to mám udělat? Poslední život, už nemám moc času na experimenty. Že bych musel skočit sem na levou stranu a pak tam. To by bylo asi, no tak tam se v životě nemůžu trefit. O, a teď takhle, no to je šílenost, tohle ani nebudu se snažit brát, ty vlasy teďka. No, jste normální. Kudy teď? Tamhle za ten trojúhelník doprava. Já jsem tam byl dobře. Omylem jsem se trefil. Ježišmarja, kde to jsem? Že tady není žádný nepřítel. Už mi dejte konec. Nepřítel ne. Radši jdu horem. Dobře jsem udělal. To jsem mohl rozkočit sem. Už mi začíná docházet čas. Tady už je konec. Ježišmarja, co to bylo za level? Uf. No ale tady jsem nebyl a jsem teprve 24. Kam mě to portlo? Minule mě to portlo někam dál. Ale tam v tom jsem skončil, tak já vůbec nevím. Já opravdu budu muset porovnávat ty dva streamy. Co je to tady nějak úplně nějaký divno jiný. To znamenalo, že tam to by bylo lehčí. Nebo že to přeskočilo víc levelů, takže to bylo lehčí. Už jsem se viděl mrtvý, já mám poslední život.
No tak tady. To je, když to proskočím, tak cípnu, tamhle na tom. No, jsem měl skoro pravdu. Kdyby byl o kousek dál, tak jsem chcípnul tam na tom, jak jsem přesně řekl. A konec. Já věděl, že je to nebezpečný, ale nemohl jsem se rozhodnout. Nevěděl jsem, jestli to půjde přeskočit, anebo jestli tam nebude nějaká díra nahoře. Ale měl jsem čekat, než on popoleze dopředu a pak ho přeskočit tam, kde by to bylo bezpečnější, možná by to vyšlo. Kdybych měl vlasy, jak by to bylo jednoduchý. No, kolik máme hodin? Už bude půlnoc, sakra, že bych to dal ještě jednou. Co to dám asi ještě jednou? Tak. Teďka, jestli se dostanu zase k tomu teleportu, jakože bych měl, tak se podívám, o kolik mě to teleportne dál. Střelivo. Napravit všechny chyby, co jsem dělal. Nenechat se zavalit šutrama. Vy člověk řekl, že prostě už ta hra je takhle nějak hotová. Už mě nemůže nic překvapit. Pak mi spadne šutr na hlavu. A najednou mi odčítá čas. Ne, už jsem padal dolů. Nedělat blbosti. To se těžko. Těžko se to udělá. No, aspoň, že mám tady to odrážecí. Ono to není úplně vždycky nejlepší, ale já jsem ještě nikdy nevyžeral, tak to trochu požeru. Protože když se ta střela někde zaciklí, tak pak já jsem bezbranej. Tak, tady je lepší radši je nepouštět ven. To rozjíždění, co ta postava má, to prostě dělá tu hru úplně mnohem, nechci říct těžší, ale těžší. Jehe, mě ujela noha, dobře, tak tam nejdu. Co to je? Hele, skrytá kostička a teleport. Druhý, tak super. Tak to si musím, tam mi musí vždycky ujet noha. Takže to si musím pro příště pamatovat. Tak to je super. Kolik jich tam asi bude celkem? Nahoru, nahoru. Dobrý. Takže najednou místo v třetím jsem byl. Místo toho, aby byl v třetím, tak jsem v šestým. To je rychlost. Jsem v sedmičce. Právě na to člověk přijde tak, že to hraje jinak. Nebo něco se mu někde nepovede. Ale když bych to hrál pořád stejně, tak jak se mi to jednou povede a už to tak dělám furt, tak už na ty skryté věci nepřijdu, protože tam nikdy nevyskočím. Takže kdo ví, kolik tady může být skrytých věcí, který já přecházím. Tak tady to si požeru. Dostanu život, tak se mi to líbí. Osmička. Podzemí. Sice super muzika, ale mnohem těžší. Kor tam to poslední, tam jak jsem umřel teďka, tak to teda jako bylo peklo. Ten parchant mi to sebral. To ne, máš chcípnout. Přece to umí. Ježiš, tady zase dělám blbosti a tady sbírám diamanty, když nechci. Musím počkat, mám ale dost času naštěstí. Ne, ještě nepolezu. Já vím, že tam je. Teď polezu. Tak, teď ho tady ustřílim, doufám. Já radši půjdu dál. Umři. Fuj, tak to bylo těsný. Už
jsem se viděl po smrti. Já jsem myslel, že to mám vyměřený, ale možná jsem neměl. No, teďka jsem zase trošku bezpečí, akorát mě tady všechno zabíjí. Jdu do bonusu, ale nejdřív to tady trochu... On tady nikdo nevylez, tak tam jdu jen tak, no. Takže 50 diamantů mám sebrat. Už jenom 20. To radši nechám spadnout tady ten budík někam do díry, než abych se za ním hnal. Že mě teď nic nechybí. Já pak dostanu akorát život. Za další power upy. Ještě je to sice daleko. Co tady vymýšlím? Teďka to nemám vyměřený. Tohle je můj skok přece. Maria. No a tady bych musel skočit z tohohle. Já zkusím skočit. Tak je tady taky ten bug. No, zajímavý. A je to furt lepší udělat takhle, než tam riskovat, že mě to zarazí někam dolů do těch bodáků. A využít tenhle bug. To budu muset vyzkoušet ještě. To bylo v devátém, jo. Budu muset vyzkoušet ještě různý verze, jestli je opravdu všude ten bug. Potom vyzkoušet různý emulátory. A když to bude všude, tak pak budu muset sehnat nakonec někoho s reálným Commodorem 64. Jestli tam ten bug má taky. No, tamhle ty nahoře už zase brát nebudu, už mám zase docela, bych řekl, že málo času. To je botudy. Rychle spěchat. No, dost času. Tady mě to praští do hlavy vždycky. Naštěstí to nevadí. Ježiš, co to bylo? Opatrně. Dávat bacha. Nedělat blbosti. Soustředit se. A ježiš, kde to zase jsem? Zase jsem... Ještě mi tam vleze se opíct vosa, abych tam neviděl. Zase tenhle ten nejhorší skok ve hře. Já to zvlád, na poprvý. Ura. No, tak teďka se docela daří. Ani tyhle ty dvě vosy mě nevyděsily, jak mají ve zvyku. Co to bylo? Takový speciální kuželníkovej chmat. Krysa? Schválně? Zabilo jí to. A ono to mířilo na tu dole. Si pamatuju, že na Commodore 64 jsem tohle hrál, tak jsem vyžíral i tu spodní lajnu těch diamantů. No ježiš, tady se tenhle ten blbej skok. Ale ta střela nějak nechce chcípnout. Život. V takovém divném místě, to je proto, že jsem se teleportnul. Radši jsem šel úmyslně spodem. Původně jsem chtěl skočit nahoru. Pak jsem si to rozmyslel. Uf. Tak vylez. Tak. Tady ty všechny postřílím. Doufám, že mi nevíme střelu nevzala. Ujela mi noha. A už jsem se netrefil nahoru. To bylo úplně zbytečná smrt tohleto. Hlavně, že jsem si do něj střelil. Možná, kdybych neskoušel do něj střelit, tak se mi to nestalo. Ach jo. Teď já do něj střelit nemůžu, tak se tam trefím vždycky, že jo? Samozřejmě. Tak to byla velká chyba. Tohleto. Ono, kdybych se třeba nezastavil a zorientoval se rychle a šel dál, tak bych to i prošel. Možná. Já jsem z toho byl tak vykulenej, jsem se nezmohl na nic. Tak teď se budu připravovat, tady není ten teleport. Zajít za obraz,
Zase mi to nevyšlo. Se vždycky odrazí, musím čekat, až přijede zpátky. Tak ještě počkám na tohle druhýho. Tady je bonus, 60 sekund to není moc, takže já to vemu jen takhle rychle a jdu radši. Ne, já jsem to chtěl nahoru, sakra, tady toho se budu muset obskakovat. Ale povedlo se mi to na první obskok. Radši jdu pryč. Jdu se podzemí. Fialový podzemí, ale já už chci ten druhý teleport. Teď ztrácím zbytečně moc času. Já se bojím. Mě to možná šlo skočit z toho druhého schodu. Tady nic nebude, to víme, tady ale poleze nepřítel. Co to je asi za nepřítele? Furt vidím, že je to někdo v kukle. A to asi nebude, to by nějaká chobotnice nebo... Nevím. Ale ono je to úplně jedno. Důležitý je, že to má nějaký design. Nemusí to mít úplně smysl. Já jsem zase venku, 73 diamantů. No, tak teď právě chodí blbě. Ale taky to šlo. Ty vlasy by se mi hodily, protože to cukací oko, co mi vystřeluje, mě trošku znervózňuje. Já chci nějaký teleporty. Tady bude teleport. Ne, tady nebude. Tady je bonus dole, mám tam jít 50 sekund. Ale já ho zkusím to, jak je to. Dobrý, vemu jenom tady tu jednu řadu. Dostal jsem život. To je ten blbej výskok z toho. Nebo výles. Tak a konec. To mělo být v pohodě. Úplně jako v pohodě to nebylo, jen tak to bylo. Jsem skočil málo, abych vyžral víc diamantů. Teď musím rychle proběhnout, protože on půjde nahoře. Jinak bych musel čekat. Dobrý, tady musím prostředkem. Tak. No, tady už je to klasika, tyhle ty piraní. Oni mě nedoskočí nahoru. Takže když dostatečně vyskočím, tak jsem bezpečný. Tohle je ten parchant, na který se vždycky nemůžu pořádně trefit. No, tak tady si trošku nažeru diamantíky. Můžu jít veselé do cíle. Výpad. Tak. 17. Už dlouho nemám vlasy, ale teda jako... Tady by mohl být ten teleport, není? Ne. Musí tam chodit ta šipka taková, ten nepřítel šipka, dáme to. Tady. Ale teda, vždycky skočím doprava. Já jsem se asi nepodíval, o kolik mě to portne, asi o 3, že jo? 17, jo. Myslím, že jsem byl v 17 a teď jsem ve 20. Tak ještě 12 levelů. Tam ten teleport fungoval určitě jinak. Tak, teď to proskočím. To jsem měl ty vlasy dlouho teda. 5 životů. Já chci další teleport. Není tady. Škoda. Mně přijde, že to chození pospátku bude spíš bug, než nějaký speciální pohyb. Zase jdu moc dopředu zbytečně. Tohle mě mohl klidně sejmout. Tady mě nic nesejme. Tady by mě mohlo, že radši jsem zabrzdil. Tady už to vypadá, že bude konec. Ano. Tahle taková mezírka, že by to vypadalo, že bych tam mohl prolíct, ale určitě ne. Tak. 21. Tady už mě žádný teleport nečeká, respektive on mě pravděpodobně čeká, ale já o něm nevím, kde je.
nějaký bonus. Já to vemu takhle rychle, já jsem chtěl jít sice nahoru a tady jsem uklous. Tady je zase obskok, dobrý. Ale vlasy, super. Ještě by to chtělo střelbu, naváděcí, budu spokojený. Bych toho chtěl moc, no. Zase všude v ohně. Ale to není zase tak nebezpečný, jako v tom podzemí. 30 sekund, sakra. Ježíši Maria. 20 sekund. Rychle, do cíle, nezbírej diamanty, do cíle. 20 sekund času. Jsem si mohl něco sbírnout. Tady to mi připomíná, že tady jsem minule umřel. Už nevím kvůli čemu. Jo, tady jak jsem skákal nějak blbě. Jo, tady byl ten jeden skok blbej. Tak já ho přeskočím rovnou takhle, abych to nemusel zkoušet. Jsem to vyřešil. Tady malý skok, tak. Plynule jsem prošel. Tady toho bareliště. Ježiš, tohle nemám rád, když tady musím něco časovat a zase do hlavy a do něj. Dvojsmrt. Čtyři životy, jaková škoda. Ta černá část, ta tmavá část toho barelu prostě není vidět a já pořádně nevidím, kde to končí. To jsem si blbě vyměřil. Ale stačilo to. Ne, vlasy mi spadly do žumpy. Taková škoda. Zrovna tam nikdo nebyl takovýho místa. Tady to je venku, ale není tady modrá obloha. Tady je tma. To je tady ta šílenost. Zapomeňte, že to budu sbírat. Panebože, tenhle ten level, ten jsem minule vůbec neměl. Co to je? Nechte mě. Jak to, že mě ta špička nezabila? Vždyť to mě normálně zabíjí. Není to náhodou tak, že mě to zabíjí jenom na Amize. V Amiga verzi. Mám to zkusit rovnou. Ano. Zabíjí mě to i tady. Ale nějakým záhadným způsobem jde líst i po prostředku. Ach jo, jeden život, úplně zbytečně tady, protože tady zkouším se zabíjet o špičku. Jinak by to bylo lehčí, jo. Jsem uklous, přitom jsem šel dál. Nula životů, no, tak to už známe. Nebudu radši chodit, nebo zase uklouznu. Tak a teď opatrně. Žádný blbosti. Říkal jsem žádný blbosti. Dobrý. No takhle sejdu, vyskočím nahoru, ale na špičku úplně nesmím. Pryč, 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 pryč. Tady, bezpečí, dobrý, teď horem. Nebo měl být v pohodě. Ten zapadne. Dejte mi už konec, já nechci tady pod mě hrát. Myslím jako v tom levelu, ne? Ne tady. Tady je tma normálně. Chci světlo, modrý nebe. Ne, oni mě dají se tady do podzemí. 24. level. Tak tohle teda jako, to nebyl moc pěkný konec. No, 24. level. To je ta hra nějaká pozměněná, než jsem hrál minule. Nějaká těžší. No dobře, no. Ale je jasný, že to budu hrát ještě, protože mě to baví. Chci to pokořit, kousek dál se dostat. Už jsem objevil dva teleporty, vím, kde jsou. Takže budu využívat.
Čím se ale zase okradu o ty power-upy, který bych mohl cestou sebrat a nabrat teda i díky nim víc životu. Ale zase bych tam mohl chcípnout. A taky to trvá potom díl, než se dostanu dál. Takže ono je nejlepší, podle mě, využívat teleporty, abych se dostal co nejdál a naučil se ty levely dál. Ale tam možná někde na určitých místech, jako třeba tady, jak jsem vždycky chcíp, to bude chtít hodně životů. Takže potom, až už to budu umět a vědět, co jak dál, tak bych měl projít tu hru bez teleportování, abych si nabral co nejvíc diamantů, co nejvíc power-upů, který mi potom dávají životy. A pak v těch pozdějších levelech, kde už vím, co mám dělat, tak tam měl hodně životů. To je plán. Tak zase příště. Čau.